Ahoj, vítejte na mobilenet.cz, já se vám hlásím z veletrhu IFA 2013, kde právě Samsung před několika okamžiky představil své chytré hodinky Samsung Galaxy Gear. Nutno poznamenat, že to nejsou rozhodně první hodinky, které si můžeme koupit, které jsou ostatně chytré. Například Sony už nějaký ten čas prodává svoje smartwatch a proslýchá se, že i Apple chystá svoje chytré hodinky. Samsung ale si pospíšil a představil svoje hodinky dříve než Apple, tak se na ně pojďme podívat. Zajímavá je spolupráce se Samsung Galaxy telefony, zaujalo mě také docela design a ostatně si myslím, že celkově si myslím, že to je velice zajímavý produkt, tak se na něj pojďme podrobněji podívat. Tak, toto jsou ony, Samsung Galaxy Gear. Začněme tím, že se podíváme na různé barevné varianty. Samsung Galaxy Gear totiž budou k dispozici v 6 barevných variantách. Já tady mám právě 2, oranžovou a bílou, jenom abyste si mohli udělat dojem a nějakým způsobem se podívali, jakým způsobem vypadají různé hodinky. Já se ale tady zaměřím pouze na tyto jedny, které si prohlédneme detailně a potom si je nasadím na ruku. Jedná se o poměrně velké hodinky, samozřejmě s klasickými hodinkami, které mám tady vedle, se to nedá velikostně srovnat, zejména ta tloušťka, vidíte, že je opravdu obrovská, co se týče rozměrů, tak ty jsou větší než u Smartwatch 2, ale stále si myslím, že se jedná o jakousi únosnou hladinu a nejsou mi nepříjemné, pokud je nosím v ruce nebo nosím na ruce. Hodinky jsou vyrobené z nerezové oceli a Samsung zde přidal poměrně hezky designově zpracované 4 takto šrouby, tak aby to bylo opravdu vidět, že to je kovové. Skoro by se dalo říct, že to je jedna z mála kovových věcí, které Samsung momentálně vyrábí. Každopádně pojďme dál. Na přední straně máme hlavní chloubu těchto hodinek. Jedná se o display, který je typu Super AMOLED a má úhel příčku 1,63 palce. Co se týče rozlišení, tak to má 320x320 pixelů, display je tedy čtvercový. Co se týče viditelnosti na klasickém světle, tak zde musím si dovolit takové malé srovnání právě se smartwatch od Sony a tyto hodinky mají ten display nepoměrně lepší. V podstatě nemám problém na něm číst jakékoliv informace. Ten display je dobře světlý a myslím, že ten jas i kontrast je dostatečný i na to, abyste mohli hodinky používat za slunečného dne. Samozřejmě, ale to se podíváme až v našem redakčním testu, kde si tyto funkce a parametry ověříme. Pojďme ale o displeje dál. Vidíte samozřejmě, že je dotykový. My se za chvilku podíváme na to, jakým způsobem se hodinky ovládají. Nyní ale pojďme dokončit prohlídku hardwareu. Ostatní chytré hodinky, kterých je na trhu nemálo, mají samozřejmě klasický řemínek. Zde ale Samsung přináší jednu hodně velkou vychytávku a tou je kamera, která je zabudována právě do pásku. Má rozlišení 1,9 megapixelu a dokáže nahrávat také HD video. To si myslím, že je opravdu hodně zajímavá funkce, protože já osobně častokrát se vám určitě stalo, že jste neměli nic jiného, jenom hodinky. Telefon jste měli jednoduše položený někde na stole a v podstatě jediná věc, kterou jste mohli zachytit nějaký cenný moment ve vašem životě, byly právě ty hodinky a Samsung Galaxy Gear právě fotoaparát mají. A vzhledem k tomu, že ho máte nasměrovaný tímto směrem, tak v podstatě jediným způsobem nebo jediným gestem můžete tímto způsobem odemknout hodinky, nebo pardon, tímto směrem dolů a už můžete fotit, což je to velice rychlé, velice pohotové a vypadá to, že ty hodinky ani nefotí úplně strašně, ale to se samozřejmě ještě podíváme na to. A jak jsem říkal, tak hodinky dokáží natáčet také video a to v HD rozlišení 720p. Pojďme dokončit tu prohlídku, stále ještě nekončíme. Hodinky Galaxy Gear totiž mají ještě jednu zvláštnost a to, že si s nimi dá telefonovat. Na této dolní části řemínku, která je opět z kovu, totiž máme skovaný reproduktor i mikrofon. Hodinky si, jak už se za chvilku ukážeme, přiložíte jednoduše k uchu a můžete telefonovat. S telefonem máte tyto hodinky spojeny přes Bluetooth. Tolik tedy prohlídka hardwareu takto zvenku a nyní se pojďme podívat na to, jakým způsobem se hodinky nasazují. Já tady ještě jsem zapomněl na jednu důležitou věc a to je vypínací tlačítko na pravém boku, kterým hodinky probudíte, případně zamknete a tímto tlačítkem se také dokážete nebo můžete dostat například z nějaké aplikace a rovnou na tu úvodní obrazovku tímto způsobem. Tolik ale už prohlídka hardwareu a nyní už si pojďme hodinky nasadit. Tak, doufám, že se mi to podaří. Já jsem si musel ty hodinky nasadit a nastavit úplně na poslední tečku, tak aby se mi vůbec na ruku vešly. Lidé s většíma rukama asi to budou mít trošku složité. Tímto způsobem se to zacvaknu.
a máme na sobě. Tak. A pojďme se nyní podívat rovnou na to, jak se s těmi hodinkami telefonuje. Vytáčení vyvoláte tímto způsobem, pohledem z zamykací obrazovky, prstem nahoru. Vidíte, že tady máme vytáčení a já si můžu zavolat sám sobě. Vidíte, že tady máme poslední číslo. A když se dovolám, tak jednoduše tímto způsobem můžu hodinky dát k uchu a telefonovat. Není to zas tak úplně pohodlné, samozřejmě je to pohodlné jako držení telefonu. Musím ale pochválit velice hlasitý reproduktor, možná to slyšíte až sem, jak to křičí a to vyzvánění, a je to opravdu hodně hlasité, takže se nebojím, že byste ty hodinky přeslechli i na nějaké rušnější ulici. Já ale tady ten telefon nezvednu, nedovolám se, spíše si pojďme podívat na další chytré funkce. Jak tedy hodinky Galaxy Gear fungují? Nemají tam žádný otevřený operační systém, nejedná se o Android nebo něco podobného, je to proprietární systém, stejně jako v případě Smartwatch 2 nebo dalších chytrých hodinek na trhu. Hodinky mají 512 MB RAM, 4 GB interní paměti a mají 800 MHz procesor, takže nějaký výpočetní výkon tady je a ty hodinky jsou, jak už se celku můžete ukázat nebo všimnout, poměrně svižné. Jak to tedy vypadá? Toto je základní obrazovka, na které se vám ukazují hodiny a počasí. Já vám tady ukážu jednu šikovnou věc. Hodinky totiž mají zabudovaný senzor a vy nemusíte vždycky tímto způsobem hodinky odemykat, ale stačí, když potom takto máte ruku, klasicky jdete někam a chcete se podívat, kolik je hodin, tak takto hodinky zvednete a ty hodinky se automaticky aktivují bez toho, abyste museli mačkat nějaké tlačítko, protože tam ten senzor zaznamená, že jste takto zvedli ruku tím způsobem, že se chcete podívat na hodinky. Je to hodně pohodlné a myslím, že je to mnohem lepší než v případě mačkání nějakého bočního tlačítka. Toto je tedy zamykací základní obrazovka. Pokud pohneme prstem takto doprava, tak procházíme jednotlivé funkce hodinek, které se za chvilku všechny ukážeme. Pokud se chcete dostat na základní obrazovku, tak stačí stisknout boční tlačítko. Tímto způsobem, jak už jsme se ukazovali, můžete spustit fotoaparát a takto rychle fotit. Vidíte, že to jde poměrně rychle. Tímto způsobem se přepnete i na video. Pokud se chcete podívat, jakým způsobem natáčí nebo v jakém rozlišení to natáčí, tak vidíte, že to je opravdu full HD. Rovnou tady využiju této nabídky, abych vám ukázal, jak se dostaneme zpátky, a je to opět gestem z horního rámečku směrem doprostřed a tímto způsobem se dostaneme až na zamykací obrazovku. Z dolního rámečku směrem nahoru se dostaneme do vytáčení. Můžete vytočit normálně číslo, anebo pomocí zeleného telefonku se vám ukáží poslední volaná čísla. Tímto způsobem se potom díváte na aplikace. Máme tady notifikace. U těch je velice zajímavá funkce Smart Relay. Pokud vám přijde e-mail, tak se vám tady na těch hodinkách ukáže. My tady samozřejmě žádné notifikace nemáme. A pokud si tu notifikaci otevřete a zjistíte, že vás ten e-mail zajímá, tak v ten moment můžete vzít Samsung Galaxy Note 3 nebo jiné podporované zařízení od Samsungu a ten e-mail se vám hned zobrazí na displeji. Nemusíte tady znova ten displej odemykat, nacházet ten e-mail, hned to tam máte, což je hodně šikovné. Pojďme zpátky na další funkce. Takže já se vrátím zpátky. Máme tady hlasový záznamník, máme tady dokonce hlasové ovládání. To tady zkoušet nebudu, protože je tady hodně velký hluk a stejně bychom nebyli úspěšní, ale funguje to úplně stejně jako na všech ostatních Galaxy telefonech. Můžete vytáčet čísla, můžete se hodinek zeptat, jaké bude počasí a tak podobně, ale samozřejmě bohužel není přístupná nebo dostupná čeština ani slovenština, musíte vládnout některým ze světových jazyků. Já S-Voice vypnu a pojďme se podívat dál. Vidíte, že tady máme dokonce i galerii, ve které se můžete tímto způsobem pohybovat. Dokonce si můžete pouštět i videa přímo na hodinkách a nemusíte otvírat nebo vzít mobilní telefon. Vidíte, že tady nebyl někdo příliš umělecký a ty fotky a videa tam moc nestojí, ale pro ukázku to stačí. A dokonce tady funguje i gesto pinch to zoom. Přímo z hodinek můžete dokonce potom ty obrázky sdílet do podporovaných aplikací. Pokud se podíváme na aplikace, které zde máme, nejsou to totiž jenom ty současné aplikace, které zde přímo jsou vestavěné, jako je například ovládání hudby, a vidíte, že já jsem tady pustil hudební přehrávač a mně se tady začala rovnou přehrávat hudba, kterou si naopak na Note 3 zastavím. Opět je to užitečná hračička. Nebo tady máme krokoměr,
stačí ho spustit a hodinky vám budou měřit, kolik jste udělali kroků a kolik jste spálili kalorií, což určitě pro aktivně žijící lidi bude zajímavá věc. Tady máme nějaké nastavení, do toho nyní nepolezeme. Polezeme ale do aplikací. Hodinky totiž nemají, jak už jsem říkal, jenom ty vestavěné aplikace, ale můžete si ze speciálního App Store stahovat i další aplikace. Máme zde některé předpřipravené, ale potom tady máme různé další věci. Vidíte, že tady máme nějakou golfovou aplikaci, fitness aplikaci, různé četovací aplikace, aplikaci pro naběhání, naměření různých výkonů vašich sportovních. A máme tady dokonce i chat on, takže přímo z hodinek můžete například chatovat. Hodinky jsou to tady opravdu chytré, já musím říci, že i to celkové ovládání a celkový dojem z těch hodinek je výrazně lepší než v případě Smartwatch 2 od Sony a hlavně ten displej je výborně viditelný a to ovládání je mnohem více intuitivní. Ten displej je celkově větší a i ty gesta jsou mnohem lepší a ta odezva je také poznání svižnější. Tolik tedy Samsung Galaxy Gear, já doufám, že jsem na nic nezapomněl, že jsem vám o těchto novinkách řekl všechno a nyní už se pojďme podívat na závěr videopohledu. A s připoutanými hodinkami se s vámi rozloučím, ještě předtím vám ale řeknu cenu, nebo vlastně to vám neřeknu, řeknu vám dostupnost a řeknu vám moje první dojmy. Nejdříve ta dostupnost. Hodinky budou dostupné 25. září a spolupracovat budou pouze s vybranými mobilní telefony. Já vím, že byste chtěli tyto hodinky používat i s dalšími telefony, nikoli v značky Samsung, zatím ale budete mít smůlu, pokud nejste nějaký šikovný hacker a nestáhnete si určitě nějakou brzké době dostupnou aplikaci, která určitě ty hodinky bude zpřístupňovat i pro další telefony. Zatím ale budou hodinky fungovat pouze s novým Galaxy Note 3 a Galaxy Note 10.1 edice 2014, tedy tím novým představeným tabletem, který jsme viděli také dnes. V průběhu října ale přijde update také na Galaxy S3, Galaxy S4 a Galaxy Note 2, takže můžete hodinky používat také s těmito telefony. Co se týče mých dojmů, mně se ty hodinky hodně líbí a dokázal bych si je představit používat na rozdíl od například Smartwatch 2, které nebyly příliš praktické, zejména za slunečného dne, v podstatě jste nemohli vidět vůbec nic na tom displeji. Tady ten displej se zdá být hodně dobrý a také to ovládání, celková aplikační výbava a hlavně to, že se s nima dá telefonovat a hlavně ten fotoaparát, to je něco, co ostatní hodinky nabídnout neumí a posouvá to v podstatě chytré hodinky na nový level a jsem hodně zvědavý, jestli s něčím přijde Apple toho 10. září nebo zklame a dorazí nějaké hodinky až jako odpověď na Samsung Galaxy Gear třeba později. Jsem na to hodně zvědavý, každopádně Galaxy Gear od Samsungu mě hodně zaujaly a celkem se těším, až si 25. září nebo možná dříve v redakci vyzkoušíme. Tolik tedy videopohled IFI 2013 z Berlína, já se budu těšit u dalších videopohledů, buď odsud z Berlína, anebo už samozřejmě dále z Prahy. Děkuji za pozornost.